Ahoj rybeňáci, všechny vás opět zdravíme. Tak a dneska přijel Míra Lecián z firmy Neš a připravil si pro vás několik tipů na příští sezónu. Zdravím všechny rybáře a zákazníky obchodu Rybina. Já jsem si pro vás připravil pár zimních tipů, tak jak to dělám já s našimi produkty. Přivezl jsem vám ukázat žhavou novinku pro letošní zimu. Jedná se o Plum Juice z řady Citrus. Vyrábíme ho nyní ve dvou barvách. Je to hustá tekutina, která slouží k zatraktivnění vaší nástrahy a má speciální vlastnosti, kdy je velice dobře vidět pod vodou a krásně se šíří. Je to taková kouřová atraktivní clona. Používám to především na pop-up nástrahy a na waftersky, protože se snažím chytat nad dnem na jednu atraktivní nástrahu, maximálně malé PVAčko, co nejvíc zabustrované nebo zasprejované citrusovým sprejem. Krmím na velkou plochu malým množstvím atraktivních nástrah, dobře viditelných, právě proto vyrábíme citrus v těchto dvou barvách, tak si to jdeme ukázat. Na závěr jsem si pro vás připravil jednu novinku, jsou to tyhle nové tackle boxy, boxy na bižuterii, nově je máme ve dvou velikostech, medium a large. A úplnou novinkou je to, že se nyní dají pořídit naplněné, tak jako můžete vidět tady. Takže součástí balení už jsou rovnou krabičky, takže nemusíte nic moc dokupovat, jenom podle potřeby. Samozřejmě krabičky se dají dokoupit i zvlášť, ale máte to už v základním balení za velice výhodnou cenu. A ty ceny jsou takové, že ten menší naplněný stojí 1100 korun a ten větší naplněný stojí necelých 1800 korun. Takže velice výhodná cena, dvě velikosti, věřím, že každý si najde to svoje. To bylo pro dnešek všechno, doufám, že se vám novinky líbily. Tohle a mnohem víc najdete už nyní na e-shopu rybina.cz a my se uvidíme příště u dalšího videa.